Zdravím vás všichni. Bohužel stala se nám taková nepříjemná věc. Já už kvůli tomu třetí den nespím, prostě vidím, jak se to všichni sdílejí. Chodí mě zprávy prostě o tom, co se to děje, za hrozný věci, co to chystáme. Někdo dal dohromady, nechápu, jakým způsobem se to povedlo. Já opravdu už tři dny nespím, jako prostě přemýšlím, to je hrozný, dneska prostě oni dokážou udělat všechno, prostě hlasy tam jsou, jo, takže samozřejmě ta nahrávka, která tady chodí po internetu, tak je smyšlená. To si někdo vymyslel, prostě my jsme se o tom takhle vůbec nikdy nebavili, že jo, prostě jako plavání na závodech, to je blbost, že jo, fustí navíc není žádná přehrada, že jo, takže samozřejmě to je nesmysl. Ten pan Petr Střítežský, nebo jak se jmenuje, prostě jako si může dát jakoby prst nahoru za to, co jako předved, to si myslím, že je teda jako vrchol, Petře, pane, děkujeme. A počkejte, já se musím upravit prostě, já jsem z toho úplně hotovej. Takže buďte v klidu a my se od toho nějakým způsobem jenom takhle distancujeme a těšíme se na vás na závodech. Čau.